Pomozte nám ukázat, jak pomocné tlapky pomáhají postiženým lidem. Takže pokud byste s námi chtěli udělat něco výjimečného pro pomocné tlapky a chtěli byste se pokusit prorazit jako filmaři, neváhejte a přihlaste se do nové soutěže s názvem Pomocné tlapky. Tato soutěž začíná 20. července. Kamera, jede! Pomocné tlapky poprvé. Akce! Máš ze mě svého milého, milého.